Se svým týmem se snaží vyvinout přístroj na měření dlouhodobé stresové zátěže a využívá k tomu mimo jiné i pomoci Amerického národního úřadu pro letectví a kosmonautiku. Vědkyně Julie Dobrovolná z Přírodovědecké a lékařské fakulty Masarykovy univerzity v Brně. Dobrý den. Dobrý den. Jste ve stresu? Pořád. Opravdu? Teď intenzivně. No, a když se vrátím k vašemu výzkumu, tak jednou přijde doba, kdy vy na tuhle tu otázku řeknete, podíváte se na nějaké hodinky nebo na budík a řeknete ano, teď tolik vypadá a tolik stresu. Jo. To je možný. No ono samozřejmě záleží, co je pro vás stres. Pro mě stres je něco strašně obecného, je to vlastně obecná adaptační reakce, takže jste vlastně ve stresu pořád, pokud se adaptujete a nejste mrtev. Aha, to znamená jako, že lidské bytosti jsou neustále ve stresu. Ano, jenom my si totožňujeme ten pojem stres s tím psychosociálním stresem, že jste třeba, což teď pociťuju intenzivně, prostě, jako je nervozita, no přesně tak. Mám někde mluvit na veřejnosti, tak jsem ve stresu. No dobře, tak co vlastně chcete, nebo co možná už umíte, k tomu se dostaneme, jako kvantitativně změřit? Jako to je výborná otázka. Ten sociální stres, nebo psychosociální, nebo ten, který používáme, nebo máme vždycky? Ten všechen, ale on se nám samozřejmě v každé situaci navýší o ten psychosociální, takže vlastně ten bazální, řekněme, je přiměřeně konstantní. My jsme stále vlastně vystaveni kontaktu s vnějším prostředím, který nás nějakým způsobem obklopuje. Ale vlastně nejvíc se nám mění ta adaptační komponenta, ta psychosociální, takže vy byste vlastně z toho, že byste změřil celý ten stres, celý svoje adaptační nároky, vlastně měl být schopen usoudit, jak velké byly třeba ty psychosociální nároky v danou chvíli. Proč bychom to měli umět? Proč bychom měli jako kvantitativně dokázat vyjádřit, jakou míru stresu máme? To je dobrá otázka, to je taková filozofická otázka, protože vlastně k čemu by nám to bylo dobrý? Ono by nám to mohlo být hlavně dobrý pro odhad stresové rezilience, to znamená odolnosti vůči stresu, to je to, co vlastně nás zajímá nejvíc, jak odhadnout vlastně, jestli konkrétní člověk v konkrétní situaci vydrží ještě nějakou dobu, kdy se u něho může objevit třeba nějaký onemocnění nebo řekněme kolaps. Pro nás je asi jednodušší uvažovat scénář toho kolapsu. Mm-hmm. A byli bychom schopni třeba odhadnout, že v těchto podmínkách tento pilot vydrží ještě 2 hodiny nebo ještě 3 hodiny. Takže k tomu teďka ten náš koncept toho měření stresu směřuje. Dobře, budu se držet toho příkladu s tím pilotem. Vy byste případně měřili jako míru jeho stresu, ano, tu, kterou on nějakým způsobem zažívá, ať už si to jenom myslí nebo skutečně, anebo to, jak to jeho prostředí to znamená, třeba jak se to letadlo pohybuje ve vzdušném prostoru, do něj útočí a tak dále, na něj působí. Všechno dohromady. My vlastně vycházíme, to jsem chtěl vědět. Ano, my vlastně vycházíme z toho, že lidské tělo je taková černá skřínka, takový black box a my vlastně neřešíme, co se děje uvnitř toho těla, my vlastně řešíme jenom to, co se děje na rozhraní toho těla a okolního prostředí. Na vás vlastně v každý momentu působí strašně moc faktorů, fyzikálních, chemických, biologických. A víceméně všechny stresové teorie skončily poznáním, že ty faktory nemůžete vyčíslit a nemůžete ani vyčíslit jejich kombinace. Oni můžou třeba... Protože jsou tak různé? Jasně, protože jich hlavně hrozně moc a oni můžou být různě hierarchicky řetězené, že třeba některé faktory budou nadřazené jiným, nebo můžou působit synergicky, třeba to, že máte nějakou chemikálii ve stravě, může působit synergicky s vaším mikrobiomem, třeba nebo s mikroby, který vás nějak obklopují. A pak tedy, pokud to vidíte hierarchicky, tak na někoho, na mě může působit něco důležitějšího než na vás. No samozřejmě. Takže my tím pádem vlastně neřešíme, co se děje uvnitř toho člověka, neřešíme jeho danosti, my řešíme jenom to, jakým způsobem on platí za tu adaptaci v konkrétním momentu. To znamená, vy, abyste přežil, tak neustále vlastně platíte tomu vnějšímu prostředí tím, že přes vás teče energie. A tím tokem té energie se vlastně udržujete naživu, to je termodynamický nějaký poznání. A čím víc se potřebujete adaptovat, čím je to pro vás náročnější, tak pravděpodobně tím více energie přes vás bude muset protéct, abyste v daných podmínkách přežil. Mm. Takže nás vlastně zajímá tady tenhle ten tok té energie přes člověka. On má některé, dá se říct, související proměny. Pro nás tou související proměnou je entropie, kterou vy u toho vyprodukujete. Když pro vás, přes vás poteče energie, tak vy budete entropie? Produkovat entropii. Jako chaos? No, s tím významem pojmu entropie je to složitý. Entropie uvádí se v učebnicích středoškolské fyziky, že entropie je míra neuspořádanosti celého systému. Mm-hmm. Což nikdo neví, co si pod tím moc představit. Ani, já taky ne, upřímně. My bereme vlastně entropii jako jakousi proměnou, která je proporcionální, odpovídá vlastně té energii, která přes vás přetekla. To znamená, a tu jsme schopni vypočítat na základě tepel, který vy uvolňujete do okolního prostředí a kolik spotřebujete kyslíku. Tak a teď se vracíme zase zpátky do místa, kde se mírně chytám. Dobře.
Když si to budu představovat, takže na konci bude něco, no. Stress meter, asi pravděpodobně. Ano, to bychom rádi. Tak, a tak bude mít nějaký výstup, jako, který řekne, jako, já nevím, 3 jednotky, jako, nebo prostě něco. Takhle si to představuji správně? On ten přístroj bude ještě vyžadovat vlastně jakýsi vstupní měření. To znamená, vy budete muset nejdřív provést vstupní měření a potom budete moci sledovat ten stres, protože to vlastně ta... Ano, přesně tak, vy musíte vidět, jaká je baseline, ano, vlastně, ano. Ze které vycházíte. A řekne vám to, že... rychlost nárůstu stresu u vás, nebo té adaptace, řekněme, u vás je nějaká. Ale samozřejmě bude, to bude vysoce individuální a k tomu, aby se vyhodnotilo, jestli třeba to u vás působí onemocnění nebo ne, tak by bylo potřeba obrovské množství epidemiologických dat. Takže jsme na začátku. No a teď jste mluvila o energii, o teple a, a tak dále. Takže na jakém základě byste to vlastně, nebo co je to, díky čemu byste to dokázali změřit? To je docela zajímavé jako historicky. Oni vlastně existovali už v 50. a 40. letech různé skupiny fyziologů, kteří měřili, kolik my vyprodukujeme tepla, jak se naše tělo zbavuje tepla do okolního prostředí. Taky je v současné medicíně třeba známo, že když u některých skupin pacientů provedete nějakou teplotní manipulaci, třeba u pacientů na ARU, když je ochladíte, tak to může u části z nich vést ke zlepšení prognózy toho pacienta. Ne u všech, ale u některých ano. Takže jako ta moderní fyziologie vlastně chodí kolem pořád toho, že to uvolňování těch tepel z našeho těla do okolního prostředí, protože těch tepel je hodně, my to teplo vyzařujeme nebo vedeme do okolí, to je spousta možností, na co se nám to rozpadne, tak nějak jako souvisí s tím, jak se adaptujeme. Ale nikoho ještě nenapadlo, dá to vlastně dohromady s tím, kolik my vlastně spotřebováváme kyslíku, což vlastně je, definuje naše metabolické nároky v daném okamžiku. Takže byly práce, které vlastně dávaly do souvislosti respirační kvocient, to, jak dýcháme, třeba s prognozou pacientů, a jsou práce, které dávají do souvislosti, jak se uvolňují tepla a jak ten pacient třeba přežívá. A my jsme to dali jenom dohromady. To znamená kombinace... A našli jsme tu společnou proměnu, kterou je ta entropie právě.